Pojď a během, pojď. Pojď a běhej. Pojď. A šup. Super, pojďme. Pojď a raz. Dva. Tři. Čtyři. Pojď. Pět a ubíhej. Pojď a rozjeď to. Pojď ještě. Pojď. A dolů, pojď. Pojď, super. Pojď. Jdeme. Auch. Pojď a už to rozjeď. Pojď, dělej. Pojď, rychlí to. Super, pojď. Pojď. Šup. Pojď. Pojď, nezapomeň na poslední. Super. Pojď. 1.35, pojď. Pojď. Zaber. Běhej, pojď tam. Táhej, ještě. A toč. A pojď zase, dlouhé kroky. Pojď. Ještě. Pojď. Dobrý, položu a pojďme. Pojď, zaber. Dělej. A nahul to. Poslední úsek trati. A na start se připravíme. Pojď, dělej! Pojď!